Farmářský seminář neboli farmářská výroba sýrů a kysaných mléčných výrobků je tradiční akcí, která se koná na Agronomické fakultě Mendelovy univerzity v Brně. Tato akce se koná již 9 let a příští rok to bude 10. jubilejní ročník, který spolupořádají Ústav technologie potravin a Ústav chovu a šlechtění zvířat. Tato akce je již po třetí spoluorganizována v rámci projektu OPVK, komplexní vzdělávání lidských zdrojů v mlékařství. Je určena pro klíčové skupiny vysokoškolských studentů a pracovníků ve výzkumu a vývoji, mezi které patří farmáři a odborníci různých laboratoří, institucí, kteří mají zájem dozvědět se něco nového o výrobě sýrů a dále v případě toho hodnocení mléčných výrobků přihlásit svoje výrobky do soutěže, která se dále vyhodnocuje a udělují se ceny následujícím rokem. Akce se účastní zahraniční účastníci, hosté ze Slovenské republiky, z Maďarska a každoročně máme takovou jakousi družbu mezi odborníky z různých univerzit a našimi přáteli. Po obědě bývá přehlídka sýrů v menze naší univerzity, kde tyto výrobky jsou představeny širokému publiku účastníků a následující den v pátek bývá senzorické hodnocení na Ústavu technologie potravin, kde tři komise odborníků hodnotí objektivním hodnocením v rámci senzorické analýzy výrobky, které tito farmáři přihlásili. Letošní ročník byl slavnostnější v tom smyslu, že zde proběhl křest knihy profesora Horáka Chov ovcí, na které byl přítomen pan děkan Agronomické fakulty Mendelovy univerzity v Brně. Já jsem křtil knihu pana Koula, bylo to v Anglii a bylo to knížka o krmení prasat a byla vydána v nákladních 1000 kusů. Tahle je vydána ve trojnásobném vydání. V té angličtině prostě si myslím, že těch čtenářů je mnohem víc než v češtině a v české tomu. Vážený pan profesor, veľa píšete knižiek krásne, ale my sme sa snažili nenapísať veľa, ale bola knižka ťažká. Celí hovoria, že máme veľa peniazy a iní hovoria, že tam veľa múdrosti. Tak na veľa peniazy a veľa múdrosti. Ale by bolo to čím pribyť, tak dovolte, aby som vám odozdal tento krčiaže, ktorý pijú všetci tí, čo milujú žinčicu. Robíme majstrovstvá sveta v piči žinčicu. Do Terchovej idú pomaly, z Terchovej utekajú. Spektrum přednášejících bývá vybíráno komitétem konference tak, aby vhodně obsáhli svými tématy, tematiku tedy, která je vhodná pro farmáře a klíčovou skupinu studentů. V předsáli posluchárny C01 bývá součástí i poustrová sekce, na které jsou představovány příspěvky mladých doktorantů i studentů, ale i odborníků naší i jiných univerzit. Dále zde bývá prezentace firem, kteří nabízejí své služby a výrobky přímo klíčovým skupinám, tedy z řad farmářů. Letos farmáři přihlásili přes 80 výrobků, které budou hodnoceny ve třech senzorických komisích, odborníky na senzorickou analýzu, kteří ocení tři nejlepší výrobky za každou skupinu a ceny budou předány na jubilejním 10. ročníku příští květen roku 2013.